Takhle, teďka to ještě omotej jednou. Ještě mi to jako ve očku celý. Takhle. Takhle. A teďka budeš třít tam a zpátky, a počkej ještě. A musíš pořád na stejném místě. Jo? Ale hele, jsem prostě pálí tady, že jo, taky. No, když se na to Jarákovi, tak je to prostě úplně jiný, že jo, to je mnohem rychlej. Já ráno to má velký vliv, jo, oproti tobě. Ne, ale on se na pokoji jsem... Ne, to je prostě tady, že to bylo úplně jiný, že jo. No. Když se na to fakt pověsíš, tak to drží jako prostě. Hele, tak to, tak udělám.